Naprosto čus lidi, jsem Konan, vítám vás u nového videa na hru Scrutinized. Nebudu tuhle hru točit celou, prostě si jenom ji vyzkoušíme, prostě ji takzvaně proklepneme. Scrutinized je vlastně překladu prověřit, prozkoumat. Tuto hru udělal vývojář, co udělal Welcome to The Game, jedničku i dvojku. V té hře jste brouzdali Deep Webem a hledali jste vlastně klíče na to, abyste odemkli, dalo by se říci, kde drží jednu holku, kterou mučili a týrali, nebo ještě tak dále další věci. Tady téhle hře prověřujeme, dalo by se říci, jak bych vám to řekl, jako já jsem to sám jako se díval na pár videí, jak se to vlastně hraje a tak, to vlastně sedíte taky u počítače a musíte prostě najít evidence nějakých lidí, co něco provedli a pak to posíláte jakoby faxem nebo tak nějakým lidem a oni to nějak jako prověří, nebo policii, netuším, jako. A ta hra je docela zajímavá, je docela hororová, teda ona je to vlastně taková hororová kriminální jakoby detektivka. A hrajete za nějakou Lunu Youngblood, nebo něco, ne Youngblood, prostě vím, že se jmenuje Luna. A to je kriminální analystka, co prostě prošetřuje nějaké věci. Může vás, jako ve hře vás může někdo zabít. Nějaký chlapek, co vypadá úplně jak Agreus, nebo prostě úplně tak vypadá, je i hlavní menu, anebo chlapek, co je v takovém prostě doktorském plášti. Oni vás můžou zabít. Ten chlapek, co vypadá jak Agreus, tak vás může zabít pěstma a ještě pak vás může zabít chlapek i někční stříkačku, ten, co vypadá jako doktor. Takže my se do toho pustíme, jinak děkuji za odběry, komenty, lajky a podporu, jestli máte nějaké rady nebo připomínky, tak to prosím vás napište do komentáře ve sekci pod videem, budu rád za jakýkoliv feedback. A v téhle hře jde vlastně o to, že musíme odhalit nějakého vraha, co se jmenuje nějaký killer něco, už nevím, nějak, jak to tam bylo, blue blood killer prostě. Co zabíjí nějaké žensky, nebo co jsem pochopil. Vidíte, to je ten doktor, jinak je hlavní jméno i chlap, co vypadá úplně na ferovku jak Agreus, jakože bych myslel, že to je on, jako. Tady vám webku dám ještě takhle, počkej, ona bude teďka takhle, protože vám ukážu tady. Nemám zvuky hry, protože to šeleně řve ta hra v menu. Takže jdeme na to, počkej. Tady je popis, jak se to kurňa hraje. Takhle se chodí, takhle se používá baterka. Jinak jste v jednom domě, ta Luna nemůže jít ven, jak třeba ve dvojce Welcome to The Game, jak šla do uličky nebo tak. Nemůže nikam, jako může být jenom v baráku. Vidíte, tady tohle můžete jako skartovat, tohle prostě dáte na plochu a to vám ukáže a do toho musíte vyplnit nějakou identifikační kartu a dokáže jako, že ona něco udělala, jako něco špatného. Buď to můžete skartovat, nebo to můžete poslat. Upřímně, hra má game over, že vás může zabít ten nemilý chlapík, nebo týpek, co vypadá jak Agrel, nebo prostě máte game over, že máte nějak 10 nocí a když to nedáte, máte game over. A když první noc nic neuděláte, tak máte game over. A když dáte blbě ty evidence, jakože dáte 3 špatně, tak máte taky game over. Počkej. Máte 4 game overy, buď vás může zabít, můžu vás zabít 2 chlapy, a nebo neuděláte do první noci to, co po vás hra chce. Takže já vím, že to mluvím komplikovaně, ale ono to je docela na pochopení docela masakr, jako ta hra. Počkej, tady to někde vidíte, tady vlastně hackujete mobily a tak jako, pak se díváte do policejní evidence a tak, počkej, já tady hledám to na vysvětlení toho. Už nevím, kde to bylo, kurňa. Ostatní, co dělali videa, tak na začátku neukazovali tohle, takže já jsem jako výjimečný v tomhle, počkej. Tady je takový, no jo, to je na konci, ale. Počkej, to je tady. Jdeme už, jinak to už jdeme hrát, jako. Bude úvodní filmeček, co je docela dlouhý. Tady jsou jako falešné, jako špatné evidence, když je prostě si myslíte, nezdá se vám, že ty evidence jsou dobré. A to jsou jako dobré, mám pocit. To jsou nějaké bonusové. A jasně, tohle jsem nepochopil. A tohle vám ještě musíte řešit internet. Když vypadne Wi-Fi, tak je červená a vy musíte jít do komory a tam to vyřešit. A ještě si můžete upgradeovat, že můžete dát instantní hledání třeba betní karty, protože vy tam vlastně se díváte do policejních záznamů nebo do kart, do prostě platebních karet, jestli tam platili nějaké třeba za zbraně nebo za podobné nesmysly. My se do toho pustíme lidi, směle, ale taky krekujete mobily, abyste, protože víte, jak musíte je hacknout, takže jdeme na to, no. Promiňte, že úvod byl 5minutový, ale abyste to pochopili.
Protože jako já jsem to tady snažil pochopit hodinu, jako. Abych to reálně zahrál. Můžeme hrát casual, což znamená žádný permadet, takže prostě nemůžete. Ale vlastně já jsem to na začátku zkoušel, jako na casual, ale stejně mi to napsalo game over. Já jsem už zkoušel, díval jsem se na videa trošičku, abych jako nebyl za totálního trapáka. Dáme normál, takže máme permadet, 10 nocí a nějakou výzvu. Noční mura není odemčená ještě. Teďka uvidíte úvodní filmeček, ještě jsem nedal zvuky hry. Protože ono to stejně šelně řevetává. Takže jdeme na úvodní filmeček. Not the ones in skin tight suits that could fly, but the ones that identified connections where others didn't. She wanted X-ray vision to observe criminals when they tried to hide from the law, and supersonic hearing to listen in on mischievous talks, then a measure of heightened strength to restrain the guys bigger than her. This was all she craved when she was a child. As she became older, her ambitions took a more realistic approach, which seemed in direct opposition to the surreal tone the news took. The facts became the new dystopian fiction. The world grew louder each year, apparently more violent, or more visible than the year before. Her generation grew up looking to cull the increasingly violent trends that saw mass incarcerations, drug wars, and serial killers studying to gain notoriety. Luna took the analytical route in her quest for justice, feeling more at home processing case files, evidence, and connecting dots. Her cousin, a sister almost, enrolled in the academy and became an officer of the law. Even extended family, no matter how far away, seemed to gravitate towards law enforcement, almost as if it were in their blood. A murderer becomes a serial killer with just two more kills, a co-worker informed her over scones and coffee one morning. This one had three total that day, but that number hit double digits soon enough, accumulating corpses of officers, criminal lawyers, and several field investigators to a growing pile of victims. The news on TV, becoming more unreal as the years ticked on by, ran the Blue Blood Killer story 24/7. Luna knew about the local serial killer, more so than most thanks to all the overtime spent processing corroborative evidence for their many crimes. However, it still felt more like gossip and fabricated plot points. At least, until that phone call made something so artificial an actuality. The call came in the middle of the night, as unexpected as a bullet in the dark. Her cousin, the exemplar of a police officer, had been killed. It was just the tragically common traffic stop gone wrong, or armed robber with a weighted pistol. Maybe Luna could have mourned and pushed on. But it wasn't any run-of-the-mill incident that was so characteristic of headlines. No, it wasn't that, because life had long turned into a phantasmagoric nightmare. Officer Sarah Youngman, revered by all that mattered, died at the hands of the Blue Blood Killer. Who he was, or who they were, remained an enigma, despite their murder spree eroding through states, counties, and homes. But more than the long list of confirmed victims and possible connections Luna herself had registered and slept away, this monster killed Sarah. Somehow, that turned the boogeyman into a living, breathing threat. No longer was this tyrant a thing she filed at the end of the day. It wasn't an obsession of the media. He was here. And if not in the literal sense, then definitely in her mind. This realization gnawed at her for months after the real mourning faded. Luna's acceptance stage barely registered before she fell swiftly to anger once again. And it never genuinely went away. Luna craved a name. She wanted to know who killed the sweetest woman in the world, despite so-called dirty cops walking free. Luna needed justice. What was it about her cousin that triggered this killer in the first place? Could it be that she stood for everything a cop should be? A perfect example of morality, protectiveness, mentality, and heart? Officer Youngman was everything demanded in the ones that protected them, and Luna wouldn't allow her memory to fade away as another statistic. Day in and day out, she spent the connections she'd built up through work and rowdy Christmas parties to see if there was something no one else saw. Cop friends that never steered her wrong came up empty-handed.
Family members with careers linked closer to the real action knew little else than the papers. Even the old-timers that knew things few else did all but shrugged when she pressed them for clues. She needed leads first, but there were none. So, in a last-ditch effort, she resolved to chew her boss for leeway. Luna did all she could for any little morsel of information, regardless of the fallout. Being an investigations analyst for the district attorney's office had its perks, but it only teased her for all the good it did with building an idea of who this killer was. Her boss knew what she was after, but he followed the rules as strictly as Luna did. Being shut down by him just meant there was one less layer between a law-abiding citizen and vigilante justice. With each denied application for information outside her classification, Luna saw the justice system's holes appear and broaden. Sometimes the law hindered what mattered. Progress couldn't always continue behind red tape and protocol. Perhaps, in cases like these, rules were meant to be budged. Maybe she couldn't talk her way into databases and case folders. Maybe it wasn't so easy as to read reports on other victims, hoping a eureka moment hit her. If she were going to make any change, it had to start with her, with citizens willing to help. Yes, Luna respected the law, and she would uphold it as Sarah would have wanted, but she couldn't stand idly by any longer. One morning, she called in sick, made flyers, and pinned them around town. She started a neighborhood watch that day, and by the next day at work, Luna couldn't think of anything else. It started with one report, then two, then three and four, and more. Before she realized what was happening, her small network of retired cops and nosy neighbors had become a full-on crime watch program that spanned beyond the neighborhood, the suburbs, and into town. At times, the number of reports felt too much for one person, but for the hundreds of thousands of people less prepared for human horrors as Sarah was, Luna felt that a couple of sleepless nights was the least she could do. Luna had to get her answers somehow. OK, tak jdeme konečně na to, kurňa, to bylo snad hodinové video, člověče, teda 7-minutové video. Typu, že většina diváků šla někam do kopru, ale co se dá dělat, když někdo prostě udělá video, které má 7 minut na začátku? Aha, jo, takhle se to bylo ovlada. Takže jsme stáli někde u postele a jsme někde, prostě někde v domě. Hacking, aha, jasně, takže tady Borka si četla, jak se hackuje. Jinak jako ta hra je na Unity, jak i ostatní hry tohoto vývojáře, takže to se dalo čekat jako. Aha, OK, takže tu nic není. Hezké mýdlo. OK, jinak když je to aktivní, tak se to takhle jako, vidíte, takhle se to jako vyplní, ta tečka, vidíš, ale takhle. OK, takže co jsem pochopil z videí i z toho testování trochu, tak tady je ta VPNka, teda, no prostě ta Wi-Fi, a ona se sem tam vypíná, teďka je zapla. Takže když ona se vypne, tak musíte jít k ní a namačkat jí. Tuhle hru nemám plánu dohrát vůbec, jako. Kurňa, teďka nemůžu ani otevřít dveře, jako. Jinak, co je tady ještě? Tady jsou nějaký prostě složky, prostě nějaký, jako vidíte, ale nejde to otevřít. Takže nevím, proč to tu vlastně je. Všude je ten vrah, kterou asi hledáme. Vidíte, má prostě nějakou jakoby roušku, teda šátek a čapku. Víte, to mi štve, že prostě ten úvod byl tak dlouhý, ale to jinak nejde, to musíte jako vysvětlit do také hry. Se připravoval hodinu na to, abych vůbec pochopil, o čem to je, abych vůbec tu třeba půl hodiny se nemotal jako v kruhu. Chápeš, ne? Taktické kriminální analýzy, jasně. A jo, tady se dokonce vypíná prout, to jsem ještě neviděl. Aha, takže ten doktor nebo ten vrah vás může tady i dokonce vám to může vypnout elektriku, jasně. Ještě jsem netočil video snad 3 dny, takže zase mluvím jako totální retardák, takže to je blbý. Jinak tady jsou nějaké čísla, které já nechápu upřímně. Poslat číslo, OK. Jinak tady je zase ten vrah nakreslený dokonce, tady je obličejová maska, vlasy,
blbě, že on má prostě je jakoby maskovaný, takže vy nevíte, jaké má oči, to nejde poznat totiž, nevíte, jaké má vlasy a jak je asi starý, protože je totálně maskovaný. Jinak jediné okno, co jsem pochopil, jde otvírat tohle, jako. A je zrovna otevřený, jako hezky. Takže jdeme k tomu kompu, kde je vlastně, no, kde se vlastně dělá všechno, všechny činnosti. Jinak ven nejde jít, bohužel. OK, tady jsou nějaké napovědy, které nechápu. Tak jdem no, televize zapnout nejde, bohužel. Tak jdem na to no. Jdem do hlavního bojiště, což je ten počítač. Jo, je 2. června a jo, já jsem se díval nějak na nějakou borku, co to streamovala a ona to streamovala, člověče, jo, takhle vám to dám, abyste to viděli. Ona to streamovala a normálně byla ve 3. dnu, teda to je July, to je červen. A vidíte, a když jsou 4 ráno, tak je prostě konec, no. Tady jsou ty falešné, takže to, je to nesmíte mít, co jsem pochopil. Vy musíte mít 4 jakoby dobře. Ne, to je early, aha, já musím mít 2 dobré, jo, to je tady tohle, to jdu, jo, přesně, dnešní, když mám 2 splněné a mám je dobře, tak je další den, když nemám nic, anebo mám falešné, jako špatné, tak prostě game over, jako, nebo mě může zabít ten Agrael, nebo ten doktor, no. Tady hledáme asi tady tohoto krasavce a tady je ten chlápek, co tady se plíží kolem baráku. Nevím, proč to dělá, jako, asi má nějakou uchylku, tady to je napsané právě, že. Právě, že. A my hledáme chlapa, který je prostě holo, plešatej, bílej a má prostě střední postavu, co jsem chápal. Jako. A má nějaké, prostě na ruce nějaké tetování a nějak se vloupává do baráku, nebo co jsem pochopil. Já jsem tohle, takže jdeme na to. Tady máme ten desk, takže tady jdeme na to. Máme najít, mám pocit, že to je vždycky náhodně generované, vždycky ty jména. Takže máme najít nějakého Andrewa Dishera a máme, a jo, já vlastně mám, počkej, už to chápu. Mi to dá prostě na to desko a já mám prostě, jo, už to chápu. Já prostě dám tohle a napíše mi to jméno a mám prostě prozkoumat, jestli ten chlap je nějak podezřelej, udělal nějaký zločin a jestli ne, tak to mám skartovat. Počkej. Aha. Já nevím, jestli to vidíte, to je hrozně malým, drobným písmem. Aha, že to bylo bizarní, že dělal něco bizarního, podezřelého ten chlápek a on prostě chce, abych to prošetřil, nebo co jsem pochopil. Takže musíme si dát tohle, protože je to kolem věku 25 až 35, takže to je jak já, člověče. Nevíme výšku ani váhu, ale víme, že měl černé vlasy. Černé vlasy. Černé! A byl to muž, že ano, to je logické. A ještě, že měl modré, teda hnědé oči. Takže jdeme na to. Měl by to najít toho chlapa. Tady ho máme. To je tenhle krasavec. Takže teďka musíme prozkoumat, jestli platil něco podezřelo, třeba drogy si zaplatil, nebo trávu, zbraně, musíme prozkoumat jeho mobil, chápete ne? Takže já ho tady dám, to je dobře totiž. Tady to máme dobře, vidíte. Už se mi to tam vyplnilo, ty další informace, má 34 roku. Takže teďka musíme prozkoumat, jestli musíme dát 2 evidence jako důkazy. Jestli je prostě nějak podezřelý, třeba jestli má nějaké podezřelé platby, takže jdeme na to. A to se musí napsat totiž. Já si nedám, a ještě nám bude vypadávat Wi-Fi a ještě nám může někdo klepat, jako, takže to bude docela psycho. Jako. Nevím, jestli tu hru slyšíte. OK, takže platil za nějakou blbinu. Co to je za blbinu, člověče? Já to můžu dát do evidence, vidíte, ale tohle mi připadá jako docela divné věci, jako. Aha. Jaký, cože pedometr? Cože pedometr? Jaký pedometr? Co to je pedometr? Jsem slepej, protože ono je to docela mikro, já prostě vidím pedometr. Cože, kapesní pedometr? Co to je pedometr? Můžete mi říct, co to je pedometr? Ale upřímně jako, jinak si to můžete vylepšovat, že to skenování a všechno můžete mít během instantně prostě, já na to potřebuji nějaké body. Takže počkej, to je tohle.
To dáme pryč, protože to už jsme našli vlastně, takže si dáme jeho simku. Počkej, platbu jsme viděli, takže už vidíme, co dá sociální sítě. Kdyby to šlo skopírovat, ale počkej. Jde to? Jde to. Super, takže to si trochu ulehčím, tu hru. Takže co dává na sociální sítě? Nic, protože to prostě nic nenašlo, nebo to jméno musím opravdu napsat, takže to je docela napítel. Ne, takže jsem to dobře udělal, akorát, že prostě nic na sociální sítě nedává. Ještě nemám CTRL, takže je to docela na Pikachu. Takže co? Jo, tak to je největší peklo, protože to je úplně mikroskopickým. Jdeme hacknout jeho mobílek. Počkej, takže já to musím napsat takhle, takže to bude docela peklíčko lidí teďka. 8. Nemůžu to dělat na normální numerické klávesnici, protože tam mám věci, co by pokazilo webku a mikrak. Tohle hacknem a už jsme tam. Tohle můžu dát jako do evidence, nebo nemusím. Aha, tohle si vyhledával. Best wireless sluchátka asi. Aha, prostě efekty na prostě včelí píchnutí, nebo co, alergie, nebo co. Tak to mi nepřipadá docela podezřelé. Dáme si podívat na fotky. Okej, nějaký pedometr, to asi není ten pedometr, a to asi, aha, jako nějaký prášky, takže on není podezřelý. Tohle můžeme dát jako podezřele. A on vypadl internet. Je to v pytli. Nevím, já bych to skartoval, mi ten chlap vůbec nepřipadá podezřelý, takže to jdeme skartovat, doufejme, že to půjde. Počkej, jak se to dělá, takhle. To je jako špatně, protože mi nepřišel nějak podezřelý. Proč se to nezapočítalo? To se započítalo do early? Proč jako? Nevím, ale vypadala Wi-Fi. Takže jdem na to. A musíme mít dvě ty, jakoby, ty dobré, protože, jako prostě ty podezřelé lidi, co prostě něco udělali, jako, chápeš, ne? Když je nebudeme mít, tak je game over, to už jsem říkal, že jo. Ach jo, zase ten otravný prvek! Teď musíme resetovat, protože uchylný doktor bez tak třepal z antenu takhle. Víš, takhle. Já té ženské to zabráním. Ona se to nedozví tu pravdu. Jdeme. Už jsem to spravil. Pořád mačkám šip, jako kdyby šlo běžet, což nejde. Jdeme. Takže a jo, R je to, že to mám rozdělené a dám to do kopírky, jasně. Teda do skartovačky. Nevím, jestli tu hru slyšíte, ona je docela potichu. Tak jdem no. Takže co tu máme pěknýho? Elza Monroeva, žena 20-30, blondýnka, hnědé oči. Počkej, takže co tu máme? Zvláštní mladou ženu. To už jsem četl dokonce. Aha, jasně. Jasně, a dvě muže, takže tam třeba dělají nějaké orgie. Nějaké sexuální orgie, nebo sadomaso, nebo co, takže jdeme na to. Tohle je super jméno docela, Elza Monroe, počkej, takže 20-30, si připadám jak detektiv, jak nějaký vyšetřovatel. Blondýnka, že ano, blondýnka, oči hnědé. Mimochodem se můžete dívat na kamery, kde může ten doktor takhle udělat takhle. BAF! Aby, to je hlavně na toho doktora, protože ten agrál většinou se neukazuje, vidíte, že tu nikdo není. Takže jdem, doufám, že tahle ženská něco bude mít, má hnědé oči, jak může mít hnědé oči, když je blondýna? Nevím, máme Elzu, vidíte, že to je sexy končanda, 29 let, takže to máme, jdeme na to, no. Montana, takže my jsme v Montaně, člověče, jdeme na debetní kartičku, co si platila, doufám, nějaké sadomaso věci, takže jdem na to, takže co tu máme? Víno, cože, ona kupovala dvě vína, počkej, vína suché, jasně, červené suché, a ještě něco, co nejde rozkliknout, nevím proč, ale stalo to nějakých 440 doláčů a nejde to rozkliknout, nevím, co to je, nějaká prostě, no, nevím, internetová stránka, takže nic, takže si to skopírujem. Já doufám, že nebudu mít nějaký jumpscare, budeme hrát hodinku nebo tak. Takže stejně bude game over, protože už je půlnoc a já mám totální nic jako.
Jdeme hknout jí ne, dáme sociální sítě první, počkej. Počkej. Ne, takhle. Ne, já jsem to blbě skopíroval. Mě se nechce psat to jméno totiž. Teď jsem to totálně pokazil. Ještě, že má dobré jméno. Jako. Monroe. Monrova. Takže co máme na sociálních sítích? Tak já to píšu dobře, kámo, já to prostě píšu dobře, ono mi to zase napíše nic jako. Tak on nic nedává na sociální sítě, že je to ženská. Prostě to píšu blbě, jako upřímně. Promiňte. Píšu to prostě blbě. Aha, tady se nám ukazuje. Takže si koupila jednu letenku do Moskvy. Nevím sice proč, jestli tam bude dělat něco s rusakama, nebo nějaké porno točit, nebo co, protože... Ale v Česku se většinou točí porno. Počkej, takže jdeme do simky, takže moje nejoblíbenější část v této videohry je psaní tady toho. Takže čtyři, počkej, ano, takhle čtyři. Ach jo, já to nevidím, kamo, já to prostě nevidím, jako já prostě nevidím tu klávesnici. Čtyři, šest, čtyři, počkej, nula, sedm, jedna, šest, pět, nula, osm, devět, nula, pět, tři, tři. Tak co, napsal jsem to dobře? Teď to ještě musíme kreknout, jsme tam. Takže co tam bude? To bude něco s chlapama, že? Že prodává asi pro na, jasně, koktejlový recept. Co to je? To je nějaký jed? Proč bych hledala toxin? Proč? Asi vínečka. Postel. Vínečko. Sadomaso křeslo. Elektrické křeslo, nevím proč. To tady bude boss. Aha. Jasně. Bože, to musím procházet i tyhle blbiny. OK. Nevím, nepřipadá mi to podezřele. Nějaký pták, tak moře betýka. Nebo co to bylo? OK. Já nevím, mi ta ženská nepřipadá nějak podezřelá, jako. Uvidíme nám. Ono je blbe, že to je dost na angličtinu, ono by to bylo lepší, kdyby to bylo v češtině, jako. Já nevím, já to skartuju. Kolik máme jednu v noci, já nemám nic. Jo, jasně, když to máte rozdělané, tak počkej, takže jednak když to máš rozdělané, i když to nemáš rozdělané, tak se to počkej, když to máš rozdělané, tak se to... Když tam máš tu kartičku, jako ten obrázek, identifikační karta, tak se to dělá jako rozdělané. A když to máš nerozdělané, tak se to prostě počítá jinak tady, taky ve early. Počkej, mám dva reporty. Tak dobře. A já jsem vlastně dal dva reporty. Takže to jsem jako splnil dobře teďka, nebo co? A že oba ty reporty byly špatné, nebo co lidi jako? Nebo já musím splnit ještě ty early. Já jsem počítal, já jsem chápal, že za tu noc musíte dát jako dnešní report, je napsané, vidíte. To já nechápu, lidi, dáme kamery, teďka asi bude jumpscare. Není. Dnešní noc je velice klidná. Jinak ono i pobíhá po zahradě a takhle, musíte to ale teď vystihnout. Já nevím, já to chápu, že mám dneska hotovo, takže dneska nebude game over. Ježiši! OK. Já jsem se vyděsil jak prase, kámo. Já jsem se vyděsil jak prase, kámo. Já jsem se vyděsil jak prase, kámo. Si říkám, kde je ten chláb, jako? Kde je ten chláb, jako? Si říkám, a vypadla Wi-Fi, jdu si dát Wi-Fi, no. Takže tohle se může stát, anebo vás zabije tady ten krasavec, jako. Ale já jsem měl vlastně hotovo, možná proto zaútočil. Protože když máte hotovo ten den, takže na vás zaútočí, protože já jsem to hrál za kamerou půl hodinky a blbě jsem to hrál, neměl jsem nic lidi. A nikdo na mě nezaútočil, jako. Chápeš, ne? Já jsem měl prostě hotovo pro dnešek, jako.
i když jsem jako neodhalil žádný jakoby zločin a prostě vidíte jako, kámo, já jsem se vyděsil jak prase jako. Jako já vím, že to nešlo poznat, že jsem nezařval, ale já nejsem nějaký prostě týpek, co takhle zařve jako za píští, no. Ježiši. Jinak jako on se vám objeví před kamerou, ale teďka to prostě neudělal, teďka mi prostě píchnul jako. A jdem, no. Kolik máme minut? Tak ještě je tak 20 minut, jako. Mě to docela baví, jako. Ale jako, víte, chápu, když vás to nebude bavit, protože je to docela jako, dost je to náročné na angličtinu. Já prostě chápu, že musím najít tady toto chapa, co vypadá jak Agra Elus. Nevím, proč musím hledat zrovna chapa, co vypadá jak Agra Elus. Netuším proč, jako. Ten nás zabil, on se tu plíží, nevím, proč to dělá. Na jméno. Další pokus, další noc, no. Dneska máme najít Caleba Butlera. 20 až 30, tady máme úplně přesně parametry, no. Tak jdeme na to. Jdeme na to, no. 20 až 30. Ono to asi je jedno, jestli to jako je zločinec nebo ne, ale vy prostě musíte splnit denní jako report. Nebo to není jedno, protože jasně, tam je napsané, že máš 10 nocí. Takže ty musíš z těch 10 nocí odhalit nějakého člověka, který prostě udělal nějaký zločin. Asi takhle to chápu. Takhle to chápu vlastně, abych to pochopil. Ty prostě musíš někoho odhalit, kdo prostě udělal nějaký zločin, jako. Nemůžeš prostě těch 10 dní to přežít, jako přežít to, a neodhalit žádného prostě chlapa, co neudělal, nebo ženu, co neudělal žádný zločin, to je blbost, jako. Prostě, hej, ten má hnědé oči a hnědé vlasy jak já, člověče. Abych to nebyl já, 20 až 30, člověče. Nejsem to náhodou já. Aha, já jsem to blbě zadával. Tak já to totiž nechápu, jako. Hele, to mám jako dát takhle, nebo co, jako? Ne, počkej, blbečku, už vím, hele, takhle. Jako chápeš, ty musíš prostě odhalit toho chlapa a za těch 10 dní a musíš to asi probírat tady v těle, jakoby, reportech, nebo co. Je možné, že to blbě chápu a vy mi to v komentářích krásně vysvětlíte. Takže já to budu chápat. Nebo to prostě nepochopí nikdo. Tady. To je krasavec. Úplný. 29? Vypadá, že má 120, kámo. Ten asi těžko něco provedl. Líbí se mi, že mi hra dává takové jména, co si dobře píšou, protože za kameru jsem měl nějakého Alexandra Dostojovského a to bylo peklo, jako. Já doufám, že tu hru hraju dobře, ale prostě v tom tutoriálu, co je v menu, v tom seznamení ze hru, to tak prostě je, jako. Platil za fazule a chleba. OK, tak ten je opravdu velice nebezpečný, to je úplně sériový vrah, kámo. Tady Caleb Butler úplně zabil chlebem někoho, jako. Nebo tak, jako, upřímně. Debitní jsme prohledali. Sociál dáme. Tam zase bude velké nic, jako. Počkej, on tady má nějakou přezdívku. On tam má přezdívku, kurňa. Big Man Caleb. To je super přezdívka. Už čekám, až mě tady někdo pozdraví. Někdo z místních obyvatel jako Agra L nebo pan doktor. Doktor Smrt, budu říkat, asi. Nic prostě, kámo, tak buď tam nemá nic, nebo jsem blbej, jako. Jo, ještě jsme u té ženské, ani u toho chlapa nedávali policejní záznamy, já na to zapomněl. Protože jsem blbej. Já jsem na to zapomněl, lidi. To je problém. Na to zapomněl. Protože tady jsou ještě policejní záznamy. Jdeme se podívat na kamerky. Doktor Smrt ještě neúčinkuje, o 9:30 večer, nejspíš se slízává až později, sem jako. Takže jdeme. Nejhorší čas hry je toto, kámo, to je nejhorší čas hry. 4, 9, 10, 5, 6, 4, 5, 4, 6, 9. Tak co? Ne, protože jsem blbě napsal, blbečku. Blbě si to napsal, blbečku. A jasně, nemá aktivní číslo, jasně. Blbě si to napsal prostě. Ten typek je úplně čistý, jako to je čistý jak lílie. Hlavně, že má policejní záznam. Za sexuální obtěžování starší ex přítelkyně.
Tak to je jasné, to je ten důkaz, protože prostě policejní záznam. Já si myslím, že to je prostě, když máš policejní záznam, tak a prostě něco provedlo, tak je jasné, že to je prostě důkaz, že jo, že prostě někoho sexuálně obtěžoval, nějakou přítelkyni, nebo co to tam bylo. Ale kámo, já prostě napsal blbě to číslo, nebo já nevím, prostě to je nejhorší část, to prostě mačkaš nějaký blbý čísla, kámo, které tě vůbec nezajímají a je 10 za sebou, kámo, jako. A jsou ještě mikroskopický, takže ty to píšeš jak blbeček, jako. S mým super slabým zrakem to je doslova zabiják, jako. Pro mě, prostě já to blbě píšu, kámo, já to prostě blbě píšu. 4... A už jsem v kopru, já jsem to blbě napsal, protože jsem to zapomněl, kámo. Prostě, kámo, chápeš to, protože je to tak dlouhý. Už jsem to zapomněl. Nic, no, tak to rozkopu, hleda. Já to pošu, i když to nemám kompletní. Uvidíme, co se stane. Aha, jasně, takže to je jako špatně. Ale zároveň se to započítá do denního toho. Já bych chtěl přežít s tím, že budu mít splněný ten denní report, abych se dožil dalšího dne. Jenže doktor Svrd mi v tom asi zabrání, anebo Agraelus. Což je docela možný, jako jdeme na další. Zase ta ženská! Proč to dává stejné lidi? To dalo prostě stejnou ženskou, kámo, prostě, chápeš to? Aspoň ji namačkáme, no, abyste neřekli, že to... Já jsem nevěděl, že to bude dávat stejné lidi, jako. To mě šokovalo upřímně. Nevím, proč to dalo stejnou ženskou. Prostě to skartujem, ta nic neudělala. Takže jako... Nebo možná jo, ale já to prostě nerozumím tomu, protože nejsem takový skiller. Jako. No, dáme skartovat a máme dneska padla. Typuji, že teďka se aktivuje doktor Smrt, že ano? Když mám prostě dneska jakoby hotovo. Aha, to je menu, jasně. Jdeme ještě tady prohledávat další, protože to už bylo moc rychle. Claire. Ona je hnědovlasá bruneta v mém věku. Co udělala Claire? Cože? Aha, jasně. Má rada koně, nebo co jsem pochopil. Že jí přítel se ztratil. Aha, že ho zabila nebo unesla. Já vím, že Claire není vražednice. Takže jdeme na tebe, Claire. To se mi bude krásně psát, to jméno Claire. Teď jsem se malé meso udělal. McNeil, nebo jak se to říká, nevím. Má záznam 100%. Nemá záznam, aha, takže není vražednice. Co si dáme, sociální sítě, Claire, počkej. Počkej, já nevím, jak vypadá blbečku ani. Jsi blbeček. 25 bruneta. Takže co to bude za kočandu? Letí letadlo. Letí letadlo. Kdyby vás to jako zajímalo vteře. 125, takže to asi není úplně jakoby... Počkej, hnědovlasá. Já bych bral... Šedé oči. Cože? Jdeme na to. Tak takhle jsem si ji nepředstavoval. Vypadá, že je zrzavá docela. 27, téměř stará jak já, čověče. Docela hezký úsměv, jako. Takže co nám Claire ještě nabídne? Kromě své obvyklého servisu. OK. Takže co si platila, Claire? Doufám, že ne nějaké lopaty nebo nože, kámo, jako. Ne konské koncentráty, jasně. Aha. Olej, jasně. Deep... na čištění a proč jako, proč Claire kupovala něco na čištění jako, to mi jako připadá na nejvíc podezřelý jako, dáme do evidence a ty koncentráty taky, možná ho otravila toho chlapa. Promiňte, co doktor Smrt ještě neúřaduje, nevím proč, asi nemá svůj den nejspíš, to už je 40. minuta.
Claire nemá záznam, jdeme jí hacknout mobil. Sice Claire nechce hackovat mobil, ale je to pro dobro lidstva, nebo pro dobro někoho. Bože, Claire, zase ty tvoje číslíčka. Nemám na to náladu, nemám na to nervy, nemám na to všechno. Bože, Claire, musíš mít takové čísla. 24... 83... Vypadl internet, Claire mi ho hackla. Nevím, proč to dělá, ale asi nechce, abych zjistil její pravdu. Nebo doktor smrt už uřaduje, jako. Jede auto nějaký. Nevím proč. Jsou kamery online. Jelo nějaký auto. Asi doktor smrt hacklo internet. Nebo co? Dotali zase. Doktor smrt tady uřadovala. Uřadovala. Nebo to může být Agrael, no. Jsem neviděl, že Agrael rad zhasíná světla. Zase musíme zapnout Wi-Fi. Proč se vypla baterka? Podíváme se, co má Claire v mobilu, to by mě zajímalo. Doufám, že není nějaký uchylárny. To vypadl prout, nebo co? Nevím. A najednou otevřu dveře a doktor smrt mě pozdraví. Řekne dobrý den. Ježiši, no nazdar, kámo. Já se nebudu schovávat. Proč se schovává sem? Nazdar. Tak to bylo jedno, lidi. To bylo jedno víceméně. Můžete mi říct, proč se schovává v komoře? Aspoň víme, kdo vypl Wi-Fi. Jo no, doktor smrt je docela otravná bytost, jako. Jasně, no. A já jsem chtěl vědět, co má Claire v mobilu. Ne, nedozvím se to. Prostě se nedozvím, co má Claire v mobilu, protože doktor smrt mě zase uspala. Ještě jeden run, lidi, a nazdar, jako. Víte, co jsem si všiml? Že jakmile mám dvě, jakoby, splněné ty denní, tak doktor smrt se den objeví. Co mám, jako, dělat? To mám prostě tu noc přečkat, nebo co? A kdy mám, jako, jak mám se... Hele, kdybych to chtěl dohrát, tak, jako, já přežiju 10 noci, nějak se vyhnu smrťákovi i plešounovi a, jako, jak najdu vraha, že ano? Protože já musím najít toho vraha. A nevím, jestli to je ten plešoun právě, že? Nebo někdo jiný, jako. Nevím, protože ten, co je vrah, má přece tu čapku. A ten, tu roušku, ne, jako. A my vlastně nevíme, jak vypadáme. Že no. No, vidíte, no. Nevím právě, že jak vypadá. A nevím, proč ten úchyl po mně furt jde, jako ten doktor. Nevím, proč ten smrťák po mně chce, jako, jestli se chce s touhle ženskou, jako, spářit. Jakože první mě uspí a pak mě znásilní, nebo co má, jako, v plánu ten darebák, jako. Nico Sanchez. Já to nemím říct. Já to neumím říct. Já nemím říct tohle jméno, nevím proč. Tak co udělám, jasně. A co jako? Nevím, to se mi nechce číst, protože je dlouhý jak peklo, jako. To je prostě dlouhý jak peklo, kámo. Šedý, jasně, to je, protože má 60. Niko, prostě. Sanchez. Já to nemůžu říct, já prostě nemůžu říct slovo Sanchez, jako, protože já říkám Sanchez. Vždycky jsem to dokázal vyslovit. A teď říkám nějakou pakárnu, kámo, totální pakárnu, jako. Nevím. No, tak jde si, krasavče. Niko, no. Takže ho dáme. Takže počkej, Niko. Ještě, že má dobré jméno, mi to dává samé dobré jména, takže co si platil, Niko? Jo, tohle jako já nevím, tohle je na fakt hodně dlouho, ta holka to streamovala dneska a normálně to hrála 6 hodin a dostala se vlastně nikam, protože měla vlastně taky 3. června. To je blbý, no. Proč se vykupoval samé bizonní věci, jako? Co jsi to měl? V supermarketu si koupil chipsy, salsu a
pivečko, no. Pak pivečka, no. Takže ten je podezřelý jak noha, jako. A doktor Smrt asi nepůsobí teďka. On jde vidět v kameře, nebo se vám v kameře objeví. Má záznam? Možná má, no. No, tak máš záznam, krasavče. Má záznam z roku 2010. Jasně. Aha, nějaká hadka asi, no. Dáme to do reportu. A ještě mobil. Ach jo, my se do toho mobilu nikdy nechce, kamo, protože kamo, já nejvíc z té hry strávím tím, že píšu blbý číslo. Pak mi smrťák vypne Wi-Fi a pak mě pozdraví v komoře, protože zalízá do komory jak nějaký perverzák, jako. Už vidím, jak je v té komoře, tak jí má trochu otevřeno a takhle vás sleduje, kurňa. Takhle vás sleduje jak blbeček, jako. Aha. Asi mám problémy s manželkou, no. Takže to nějak dáme. My se nechce do mobilu, kámo, protože to je peklo, kámo, ten mobil. Namačka ty čísla, jako. To je nejhorší věc na téhle hře zatím, jako. Asi nic neudělal, ale to je jedno. No, tak já si tady v upgradeu můžu dát jako instantní, jako. Víte, že nemusím přesat to číslo, ale nevím, jak získám ty body, jako. Takže kolo tady zase máme. Neznáme, To jdi někam, já nebudu prostě hledat nějaké neznámé jméno, kámo, prostě to jdi někam, jako. Aha, takže já to můžu vlastně takhle skipnout. Typuji, že teďka se aktivuje doktor Smrťák, jako, že ano. Co myslíte? Jakmile mám denní záznam. Mary McGinty, tak co udělala? Aha, jasně. To jsem vůbec nepochopil upřímně, jako na fedovku, jako. Věk neznámý, takže to prostě je Marťan, jako. Věk neznámý, bohužel. Je to žena. Je to blondýna a má zelený oči. Zelený v oči. Zelený v oči! Tady ji máme. Má 29 a je docela kočanda. Docela říkám, jako. Teda docela hodně. Proč má zase 29? To jméno je docela napitelé, jako kámo. Co jsem to chtěl? Dáme policejní rekord. Mně se vůbec nechce dávat ty čísla, kámo. To je prostě největší horor, jako. To je větší opruz než tady ten smrťák, jako. Nemá. Takže to je prostě bezpředmětné, to dáme prostě. Já to snažím nějak urychlit, no. Nemá žádný policejní záznam. Aha, dostal jsem 10 bodů, člověče, lidi. To jsem neviděl. Alan Novak, to je nějaký Slovan z východní Evropy, nějaký Rusák nebo Srb. Jasně, co udělal náš Alan? Parkoval někde u kliniky, nějaké prostě někde u nemocnice. Aha. OK, tak to bude asi nějaký záznam, ale ne. Počkej, já ho pro ně musím najít, já potřebuji vidět, jak vypadá ten krasavec. Co, doktor Smrťák? Ještě nevypruzuje. On prostě tak přiletí, dá mi takhle, mi píchne a nazdar, jako. Takže pohodě, jako, to přijde rychle a bez upozornění, jako. Já bych to možná dohrál na to casual, ale to máte jenom 5 noci, nevím proč, jako. Na to normál bych to nedokázal dohrát, jako. Mám pocit, že Welcome to the Game nemlo v obtížnosti, to ten vývojář musel přidat až teďka, jako, v téhle hře. Počkej. Oči je hazel, to je asi oříškový nejspíš. Hnědý, vlasy. No, tak jak vypadáš, krasavče. Alan Novák, nemůžu ho najít tady ho máme. 31 let a vypadá luxusně, no.
Krasavec to je prostě. Počkej, udělal nějaký zločin. Alan Novák. Vy fakt musíte poslouchat ty okolní zvuky, protože víš, jak jako... Typu, že přijel autem, že doktor smrt vždycky přijede autem. Aby opruzoval, jako. Škoda, že ho nemůžu zabít, nebo ho prostě nějak omračit, blbečka. Aspoň byl klid. Jo, máme tu, máme tu. Z roku 2001 nejspíš. Ne, 2011. OK, co má na sociálních sítích, ten krasavec. OK, ono je to docela nudný, no. Jako vidíte sami, jako. Je to docela zajímavý, ale je to takový nudný. Pro diváka je nejvíc zajímavý právě ty zvuky, anebo právě to, jak se objeví ten pitomý úchylák. Jako. Aha. To je mi k čemu, jako, tyhle blbiny. Že byl v Tokiu, nebo co? Jo, že byl v Tokiu, no. Já byl v Tokiu a dělal tam nějaký blbiny. Podíváme se do mobilu, bohužel, zase otravovačka s mobilem, možná se objeví doktor smrt. Pro diváka podle mě je nejvíc zajímavé, když se prostě objeví Plešou nebo doktor smrt, no. Já jsem se, víte, jak se schoval do té komory, já jsem prostě se někde neschovával, protože on prostě by neodešel. Už jsem viděl, že je vlastně game over, no. Tak smrt, jak se objeví, nikde. Nikde nikdo teda, já mluvím totálně blbiny teďka, co mám dát. Tohle, jdeme na to. Já bych to dělal nubeneckou klavesnici, ale si vypnu mikrák. Takže počkejte, já si teďka vypnu mikrák. Tam je 1-0. Za chvilku se ukážu, až to namačkám. Jsem zpátky. Tak co máme v mobilu? Ještě to musíme kreknout, tak co tady máme krásného? Jaký zvuky? Nevím, jestli to je von nebo letadlo, ale už tu běží blbeček. Už tě vidím! Blbečku. Super, no. Fuj! Kámo! Tak kámo, ten mi dostal, kámo! Kámo, ten byl rychlý jak Flash, kámo. Že byl teprve na zahradě. A pak, že nebudu mít jumpscare, kámo. Já jsem se normálně pokakal, kámo. Já jsem se normálně pokakal ze smrťáka, jako. Plešou nás jste neviděli, no. To je konec tohoto videa, no. Víte, co by mě, ještě zkusíme to casual, mě zajímá, jestli, když je to na casual, jestli vás může zabít ten blbeček, jako. Protože vidíte, že na, ty kamo, ale já jsem si, to byla reálná reakce, já jsem fakt nic nehrál. On mě opravdu, kamo, jak on byl na té zahradě, já si říkám, já jsem prostě vylízal od toho kompu a najednou se otočil a on už je tam, kamo, prostě jako kdyby se otočil, najednou, kamo, je normálně, mám strach se otáčet, jako, protože co kdyby smrt, jak by taky chtěl tady znásilnit, kamo, píchnout mě i někdy, kamo, prostě tahle hra je docela paranoia, jako. Kámo, jako já, ještě zkusíme casual, protože mě zajímá upřímně, už to chápu, jakmile máte denní report, tak se ukazuje smrťák, jako, ale jako Plešon se mi ještě neukázal, jako. Yeah. 5. června, počkej, na casual to začíná 5. června, proč? Jinak tady píšou e-maily o tom, že má ten počítač, ty kamery zaple. Proč jako, víte, co mě zajímá, proč jako, když je to casual, tak prostě se to začíná později. Kamo, ale ten jumpscare, to byl hnus, jako. To byl fakt jako hnus, to přísám, kamo, to byl hnus, jako. Hnus, jako. A pak jste asi si stěžovali, že se vůbec neděsím, kámo. Ale jsem se fakt vyděsil jak prase, jako. Úplně, jako. Takže nemůžu se vyděsit u téhle hry. Nebudeme to řešit, budeme řešit tyhle věci, jako. Já to dal na tu nejnižší obtížnost, protože mě zajímá, jestli když je napsané no permanent dead, jestli když on mi prostě se ukáže, jestli mě zabije.
Nebo se, on se třeba na casual neukazuje, ani plešoun. To je možný. To je velice možný, třeba se neukazuje nikdo, jako uvidíme. Máme na to ještě hodinu, teda pár minut. OK. A už mi to docela nebaví lidi, je to docela dokola ta hra, jako. Nevím jak vás, ale jako diváka by mi bavilo jenom ten jumpscare a pak bych usínal, jako kámo. Prostě na feroku bych usl, jako. Kdybych byl divák, jako, tak bych prostě usl u toho videa. Nebo u streamu, jako. Kurňa, ten se prašil do byka, jako úplně jsem se vyděsil, kámo. Ty, ale já jsem úplně teďka podcuchaný, jako. To je úplně paranoja. Paranoja jak prase, kámo. Já nejsem schopen napsat ani to jméno, jak jsem vytřepaný, kámo. Ježiši. A nemá žádný policejní záznam, blbečku. Kámo, já jsem úplně vytřepaný z toho chlapa, jako. Nejpřek běžel po té zahradě, já jsem se asi měl rychle schovat do toho. Do komory, a on se tam schovává taky. Ten blbeček, jako, tak kde se mám schovat, jako, do záchoda, jako? Proč má tak blbý jméno ten chlap, jako, chápeš to? Při mě úplně pohodě, a to jméno je totální rakovinka, jako. Nemá nic, ten chlap prostě neplatil nic, ten chlap je prostě čistý, jak lílie, takzvaně, jako, to je taková lílie, kámo. To je lílie, kámo, prostě, nevím, no. Jestli mám třeba pak přečkat noc, když to mám prostě hotové ty denní, nevím jako. Ale smrťák se objevil až v 11 člověče, jako. Upřímně. Až v 11 večer. To je jméno, a to je žena, kdo se může proboha jmenovat Daeriel. V... Co to kurňa je? Co to za jméno, kámo? Jako tak se někdo jmenuje? Co to je za jméno podivný, jako, to jsem v životě neviděl, jako. A nemám nic, jako, nemám žádný údaje, jako, takže mám jenom, že to je žena. Jenže ona má tak blbý jméno, že to jde poznat, jako, kdo to bude. To poznám, jako. Kurňa, kolik mi to tady vyplivlo jmén? A je to podle abecedy? Jo, je. To, tady to je. A že máte 19, ta vypadá jak z nějakou porna, kámo, prostě fot... Prostě jak fotka z pornocastingu, kámo. Prostě jak fotka z pornocastingu, jako. A tam napsané, že dělá porno, kámo, já se normálně začnu smát, jako, že fakt to porno dělala, jako. Ty kámo, ale jako to jméno je totálně rakovina, jako. Co platila? Nějaké blbiny. Elektrické, aha, jasně. Nějaké pásky, nebo co? Cože? To je název porna, nebo co? Já nevím, kámo, co to bylo za název, jako. Asi taková, že... Taková 19letá ženská udělala takhle, že jí někdo... Nevím, co. Někdo napadl, nebo co. Ale... Ona udělala zločin, kámo. Na zakladce. V 10 letech. S nožem? To si dělá srandu, kámo, já jsem myslel, že dělá porno, ne? Chtěla někoho popíchat, kámo, normálně. Okej. Okay. Teď jsi větší než doktor smrt tady, jako kámo. Počkej, já jsem dal pryč tu evidenci. Nevím, tohle, jestli tohle někdo dohraje, tak já mu zatleskám normálně. Prostě mu zatleskám, kámo. A seknu mu poklon a řeknu, kámo, ty jsi prostě totální borec, jako. Ty jsi prostě totální zabiják, jako. Ty jsi prostě přišel doktora smrťáka, jako. Bože, kámo, zas to je jméno. Promiňte, že mluvím jak blbeček, ale jsem rozrušen, protože nevím, jestli doktor smrt se neobjeví i tady, jako kámo. Protože on je všudu přítomný, nebo já nevím, člověče, já ještě napíšu tady ten kód. Promiňte, že to video má hodinu, ale já jsem se docela do toho vžil, že jsem fakt jako detektiv, jako. Počkej. Zase z... Kamo, já už mám pocit, že... Aha. Jo. Já mám pocit, že smrťák je u mě, jako kamo.
Kámo, já mám pocit, že ten smrťák je u mě, hle. Ah! Fuj, to jsem udělal jako přípravu, jako. Jako, co kdyby náhodou mě fakt obejmul, jako, kámo, protože to je možné, už je 10 večer, jako. Už je tady! Už je tady! Mami! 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 Ah! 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 Fuj, kámo. A to, a jako, jak to, ale, že, je to casual, jak může být konec? A kašlu tu hru. Ty kámo, jak já jsem úplně, hele, kámo, já ti něco řeknu, hele, ale počkej. Zmlkni hru. To je všechno, já už mám dost této hry. Kámo, prostě kámo, já ti to řeknu takhle, hele, já prostě, víš jak, jako já si říkám, kurňa. Já si tak, to je, kámo, já nechci vidět toho chlapa, já ho nechci vidět, kámo. Ten chlap mě vyděsil dvakrát, kámo, prostě. Hele, já prostě tak sedím a říkám si, kurňa. Já cítím, že ten chlap půjde. Podívám se na kamery, ten chlap prostě běží po zahradě a říkám si, a už se tak jako chápeš, a nestačím vylézt, kámo. Ej, a to je casual obtížnost a prostě máte permadet, jako. Když tak napište, já jako upřímně nechci to točit dál, kámo, protože to je prostě děs, jako. A to jsem nepotkám plešouna, ten vám dá prý pěstovku a jste mrtvý, jako pěstovku. Dost, už konec této videohry, příště budu hrát hru, co jak dumůvka, je docela dobrá, jako, ale je krátká, no. Takže z toho bude dlouhé jedno video. Z toho už to nechci hrát, klidně se podívejte u někoho jiného. Doporučuji Agra Eluse, ale pochybuji, že on to dohrál, jako. Takže nazdar lidi, děkuji vám za odběry, komenty, lajky a podporu. A jestli máte nějaké rady nebo připomínky, tak to prosím vás napište do komentářové sekce pod videem. Budu rád za jakýkoliv feedback. A ještě jednou věc, já nevím, jak tu hru dohrát, protože vy vlastně musíte najít nějaký zločin nebo co a posílat to. A musíte nějak přežít těch 10 noci a musíte asi odhalit z těch lidí, co tam procházíte, toho chlapa asi. Jako. Asi jo, z těch lidí, co procházíte, musíte najít toho chlapa, poslat to a pak to vyhrajete. Ale nevím, jak se schovat před smrťákem, protože on prostě jakmile je na té zahradě, jste totálně v kopru. Kámo, ty poslední dva jumpscary. Fuj, mimochodem jde ty menu, jdou ty jumpscary vypnout, aby vás to neděsilo, ale bez toho to nemáš správné grady nebo šťávu, jak se říká. To je všechno lidi, takže naprosto nazdar lidi a omlouvám se, že mluvím jak totální retard. Místní doktor smrťák mě nevylečil z toho mluvení, bohužel, jenom mě vyděsil, takže naprosto nazdar lidi.